svých 50 kg, děvčica, ti říkám, že? Zvládáš, dobrý. To dopadlo, já jsem to vymyslela. Já to nedám. To dáš, kike, dál. Hele, důležitý je komunikovat s Liborem, ne s autem, Tak. Neskáčeme, jo? Pohodě, stůj. Ruce si rozdání. Dostaň se, ruce rozdání, ne? Rozdání. 3, 2. Dobře, ty. Ano. Dobře, ty. Já se tam těším. O můj bože. Ty už jsi tohle skočil? Jaj, to je tam potom, no.